Dámy a pánové, naším dalším hostem je Klára Trojanová. Dobrý večer, vy se vlastně dobře znáte, že jo? Známe se leta letoucí, že? Leta letoucí. Nevím, jestli dobře, ale leta letoucí, ano. No, ale Klára Trojanová hrála jako dítě hodně, mm-hmm. pak hrála jako dospělák, pak si dala přestávku. Mm. Kolik let? 12? 12. A teď zase hraje a dokonce mm-hmm. i zpívá, že jo? No. Že jo? No ne, tak, ale ono u herectví to jde si dát přestávku a začít znova. Protože pokud vám to jednou šlo, tak ono se to vrátí, jestli za týden nebo za měsíc je jedno, ale vrátí, ne? Jako na těch lyžích, že jo, to se taky nezapomíná. Ne, na lyžích ne, na lyžích to myslím, že tam to nejde. Jde. Tam nejde, no za 12 let máte takovou postavu, že vás lyže neunesou ani. Já ne. Vy ne, no já jo, určitě. Takže to... Ne. Ne, ale to nejde, tam je sportovní výkon a potřebujete fyziognomickou dispozici a to na herectví ne. No tak vy jste to, no, já jsem myslel, že mi to potvrdíte, že jste to tak zažila už teďko. No tak já jsem měla no, tak zhruba 12 let pauzu a teď se tak pomalu vracím, ale není to zase tak úplně jednoduchý. Jako, A jednoduchý není nikdy nic a takový návrat. Samozřejmě určitá komplikace je, no ale není to zase... Taková hruza, když tu dispozici máte ten talent, tu zkušenost, tak se to vrátí. No, to snad jo. No, mezi tím máte teda 4 syny, že jo? 4. Upřímnou soustrast, já taky. No, a já jsem za ně ráda. Jo, to já taky. No, tak takhle, oni u mě už jsou starší než já, takže tam je to jinak, ale vy máte... A tady byl jeden z těch vašich synů, tady byl, to je herec taky talentovaný, že? Jo, jo, jo. Ono tady je plno Trojanů, který hrajou všichni. On tady jako tak někde je, no. Jo, teďko. No, no. No to já vím, že jo. No. Ne, ale že vůbec v zemi je plno Trojanů, který hrajou, produkujou a tak dále. No a třeba mají jiný zaměstnání. Některý. No. Tak třeba nejstarší syn je novinář. No ne, ale já myslel vůbec jako Trojanů, že... No pak je ten sexuolog. To je taky od Trojanů? No ne, tak jmenuje se Trojan. Jo, jmenuje, no takhle. No, no, tak to, tak jsme v baráku jsme měli sousedku, ta se taky jmenovala Trojanová. Jste měli sousedku, která nebyla příbuzná, jmenovala se jo, Trojanová? Jo, jo, jo. Opravdu? No. A nebyla příbuzná? Ne. Jak to víte? Jste si to zjišťovali? No to ne, ne no. No tak já, když bude kraust přes chodbu, tak si půjdu zjistit, jestli nejsme příbuzní. Mně se tohle stalo teda na chalupě. Tam máme 3 domy a ten třetí si koupil Kraus, já myslím, že se z toho zblázním. A je to příbuzný? Není. Není. Ne. Ne, ne. A oba jsme to zjišťovali, my jsme se oba báli, aby jsme nebyli příbuzní. Jsme z toho měli jeden větší hrůzu než druhý, ale pak jsme se šťastně rozešli. No ale s poštou je to katastrofa, že jo? Jo. No protože chodí pošta Krausovi a teď kterýmu a teď tam... Mně taky chodila pošta do schránky týhletý Trojanovi, protože ona se jmenovala Kateřina Trojanová. Ta sousedka. Jo. No, a já teda nevím, jestli je sousedka, když bydlí jako pod. Tak je to pod sousedka. Protože soused je ten, co bydlí vedle, že jo, asi. Nebo já, tak, ne, já nevím, takhle, já nevím, jak to... Přísným slova významu je to ten vedle, ano. V širším to může být takže, v tom domě a no. Dokonce to může být i ve vedlejším domě, i v jiném patře, ale ve vedlejším domě. Je to takový širší pohled na ten termín sousedka. Tak se napíte. Takže jsme se dali do počtu vlastně. No, tak to je těžký. No a co jste zjistila s tou poštou? S tou poštou? Jsem chtěla mluvit o té sousedce. Ne, no, že jí, nebo mě, asi mě, možná chodili do schránky jako její dopisy, protože tam byla třeba K. Trojanová. Takže to šoupli mě, anebo to třeba šoupli jí. No, ale je takový banální příběh. Vy jste taky prostě K. Trojanová. No. No tak... Ale jo, my už tam nebydlíme. Už nejsme no dobře, ale tohle tam chodilo, když se tam bydlela, ne? No. Vy jste tam bydleli 2 K. Trojanový no. Proti sobě, no, teda ne, vedle. No ne, ona bydla... Ona byla opatroní, no, K. Trojanová. No, vlastně... Vy jste taková puntičkářka, no tak dobře, byla opatroní. Ale ona tam vlastně vůbec nebyla. Ona tam nebyla vůbec? Se napíte, vy jste utahaná, nebo co?
Já se omlouvám, když se... Nenapadně se. Hlavně teď jsou slzy. Ale... Ona tam vůbec nebydlela teda. Čili to je vymyšlená postava, s kterou jsme si tady udělali takový happening. Ne, ona tam bydlela její maminka. A taky se jmenovala K. Trojanová. To se jmenovala Hoďková. Se jmenovala Hoďková? Jo, to se jmenovala Hoďková. Ona se jmenovala Hoďková a vy jste věděla, že má dceru K. Trojanovou, no, který chodí pošta? Ke mně do schránky. Co? Ne, mě to teď začalo zajímat. No do prdele, kam chodila ta pošta? Já bych potřebovala nějaký, máte kapes, já bych potřebovala uzdělat. Mám, ale já ho mám na pláč, ne na toho. Já jsem, no ne, tak ona tam bydla ta její maminka. Hoďková. No. No. To bylo v Košířích, nebo kde to no, bylo? No v Košířích, no. No já už znám celý Košíře. A ta její dcera se jmenovala za Svobodná Hoďková a vzala si pana Trojana. No a prostě byla tam asi přihlášena, nebo já nevím. No a... když jí tam chodila pošta, měla tam být, tak to tam byla, ale to no, tam musí být přihlášena. No, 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 takže to je takový prostě, nevím, takový banální příběh vlastně. Prostě není, vy jste z toho udělala velkou detektivku. Jsme se na tom prostě hrozně zasekli teďka, no. No nezasekli, tak začalo to nenápadně. No hrozně nenápadně. No na druhou stranu... čtyři syny. Ano. Jmenuje se někdo po otci? Po, jako po jejich, po jejich otci, nebo po mým otci, po čím otci? Nevím. Tak ještě jedno. Já jsem řekl, máte čtyři syny, jestli ano. Se někdo z nich jmenuje po otci. Jmenuje Trojan, všichni se jmenují Trojan. Já myslel křestním. No, ne. Protože jsem chtěl poukázat po celkem vyčerpávajícím poštovním rozhovoru, že když se syn jmenuje po otci, tak je tenhle čurbes taky s poštou, komu to přišlo. Píše se ml, nejml, jo, že jo? Nejnejml. Pak se je Karel, Káďa, Kajínek, Kajčínek, jo? A pak se mu říká v 60. Kajčínek, nikdo neví proč, protože se funkce jména zničila, že jo? Ne, tak... v té rodině, proto jsem se o tom zajímal. František, Josef, Antonín, Václav. Ani jeden není po otci. Ne, není. Jste... teda myslím jméno. Vy jste si to teď zkontrolovala a vyšlo to dobře. Ale když už jsme u toho, vy jste přece vyučená pošťačka původně. Ano, prosím. Vy než jste šla na Damu přece, tak jste se vyučila pošťačkou. Mm-hmm. Proto možná máte tuhle fixaci na ty jména. Na který? Řekl bych v první řadě na K. Trojan. Ale to K tam trošku je taková reminiscence na Kafku. K, Josef K. Trojan. Jo. Ale ne, ale vy jste studovala takovou tu průmyslovku pro spoje, nebo vyšší odbornou, nebo jak by se to nazvalo dneska? Střední odborné učiliště odborné. Spojů. No, mm-hmm. To byl kdysi, v těch dobách, kdy jste to studovala, sen chlapecký. Protože to bylo plný holek vždycky. Plný. Že nás bylo 40 holek ve třídě, ani jeden kluk. Já to znám z Varnsdorfu. Taky, tam byla pošťácká škola, ne. Byla? Fakt? No. Ve Varnsdorfu? Hmm. Já myslela, že my jsme byli jediná škola. Já jsem ji navštívil. Jako, že nějaká beseda, nebo jste tam byl recitovat? Taková beseda, no. Ale neplánovaná vyloženě. No. Neplánovaná, trošku vínka, ochutnávky. Mm-hmm. A pak jsem do rozhlasu oznámil, že už jsme tam, do toho internátního. No a nějak kolem jedný přijela policie. Ale bylo to úžasné, to byly jenom holky. No, to bylo třeba jako v tom ročníku bylo třeba jako 4 třídy a jenom v té jedné třídě byly i kluci, ale bylo jich tam třeba, já nevím, 5 těch kluků. No, ty dopadli chudáci, co dělají? Já vůbec nevím. No, jestli jsou po smrti. A vy jste jako prošla komplexním doručováním, jo?
Jo. Jo. Jo, nejenom. Já jsem byla všude možně. Ale mně se třeba líbilo vždycky, jak přišli k té schránce, dali tam ten pytel a udělali takový... No. Naložili do Trabantu, tenkrát. A jeli, tak mě to přišlo. Já jsem nedělala. Já jsem doručovala normálně, jako chodila jsem pěší a mám takovou... A měla jste tu tašku? Měla. A byla jsem jakoby ještě učnice, jo? Takže jsem měla jako v rámci praxi. Přes léto jsme museli prostě 3 týdny strávit prostě na poště nebo někde. A já jsem doručovala. Já jsem doručovala na Hřebenkách, tam na Praze 5. To měla takový svůj rajon. A já jsem šla a když ta ulice byla jako trošku bokem, tak já jsem tam nešla. Mazaná. No, protože mě to přišlo hrozně jako zdlouhavý. Já jsem to chtěla mít rychle za sebou, takže jsem... Ale já jsem teda nenosila peníze, ani doporučený dopisy, jenom jsem teda prostě házela do schránky ty pohledy a tak. Jo, takže ty lidi teda poštu nedostávali, co? Já jsem to nosila domů a tam jsem to vždycky odložila na stůl. Ty nedoručený pohledy. To jste nosila domů, takže jste večer měli co číst. Si vezli do postele a hele, Kučera zase píše. Pořád bulharsky, člověč. Ne, vůbec ne. Ale máma na to přišla. No tak kdo by na to nepřišel, když se mu hromadějí pohlednice doma. Takže pak vzala auto a pak jsme to dorozvážili. Pardon, na které, pamatujete si, která ulice byla třeba, tak kam jste nedoručovala? Ne, vůbec nevím. Ne. Já tam totiž bydlím na Hřebenkách. Mě napadlo jenom... Očekával jste, to byl 87. rok. Ne, to se tam nebydlel, no, ale... Tak. Ale zajímalo mě, kterou ulici jste považovala za takovou vzdálenou, jako... No tak jsou různě, každý ten pošťák má nějaký rajon a jde po té hlavní jako cestě, ale občas musí prostě odbočit, ano, jo? Ano, no. No to tak je, no. No já vím, ale není to... Čili byste dělali jenom hlavní street, jako... No ale já jsem koukal, že teďko nejen, že jste se teda vrátila k hraně, ale k tomu i zpíváte, že jo? No, tak... No zpíváte, no ale ne, ano, tak... Ano, no, tak no. Já si připadám pořád tak jako nepatřičně, jako o tom... No když tak, zpíváte, jako, tak... No když zpívám, tak zpívám, to je no, pravda, no. Takže ano, tak ano, zpívám. Zpíváte, jo, no, jo. Já prostě třeba zpívám. Nespívám nikdy. Teda zpívám vlastně, jak zpívám. Tam s kleplem, no to jde hledat s kleplem. Já. Ale to není zpěv, to je taková recitace, no. Ale no, ale tak vidíte, tak vy máte ještě tu výhodu, že můžete zpívat, no. No, tak mě to vlastně nakázala Bára Basiková, že... Vám to nakázala? No, nekompromisně. Já jsem si chodila jen tak jako ke svojí učitelce na zpěv, si tak jako pospěvávat a Bára mi říkala, ale tak to si nebudeš zpívat jenom pro sebe, to pak jako nemá vůbec smysl. Nemá cenu, no. Ne, to nemá cenu, už budeš zpívat veřejně a pozvala si mě k sobě do svého recitálu a řekla, že v tom prostě budu pokračovat a abych pořád... Tak ona se vás tak ujala, tak... Ona se mě takhle hezky dala, jako bylo to... do kariéry. Jako musím říct, že to bylo to moc hezký, ale no, tak jako nejsem zpěvačka, no to fakt ne. No to nemusíte být zpěvačka, Jirka ale... No, Jirka je zpěvák, no. A má bohužel nevhodný název kapely, no. Ale počkejte, no. Vy zpíváte v divadle při představení, že jo? Taky. No, takže tak. Zpíváte před lidma, tak jako... Jo, já mám i koncerty, už jsem měla jako svoje. Jo. Jako vlastní. No tak jste zpěvačka, protože říkáte, že nejste zpěvačka. Tak jsem musela být vystudovaná nebo nějak... A proč byste musela být vystudovaná? A tak vlastně nemusela, ale musela bych asi zpívat jako líp, no. Ale to je jak s těma trojnovajnýma v baráku, hele. Vy z toho děláte zbytečný komplikace. Dělám, no, já vím, prostě já zpívám, tak zpívám, no. A jestli se ti to nelíbí, tak se ti to nelíbí, jestli to líbí, mně se líbí zpívat, protože jsem zpěvačka. Tak jo. A vy to přece máte nějaké to představení? Mám představení. Tý Berichově, ano, tam jste zpívala. Snění z Petrkova, Bohuslavu Reňkovi a jeho manželce Siza Reno. A tam zpívám. Ano, no. Muziku dělala Beata Hlavenková a tam zpívám. No, tak vidíte, já nezaspívám nic, takže proti mně jste jako ohromnej machr. To jsem, no. No. U všeho váháte, jenom u tohle jste si byla jistá. Všeho nevím a tohle nevím. Jo, tohle. Než ty idiote, to hrozu. Ten neuvěří, to bylo první suverénní odpověď. No, než to.
To je jako opravdu pozoruhodný. No, ale tak na druhou stranu je pravda, trošku jsem to tady na začátku zlehčoval, je to trošku těžší po takových letech se vracet a ještě po péči doma o chlapce a o rodinu a něco. Všechno, ale teďko to nejtěžší už máte za sebou, tak teď už to bude jenom lepší, lepší. A co to nejtěžší? No to, co máte za sebou. Jo, takhle. No, a, tak jo. No, jo? Teď už to bude. Čili na konci nám tady taky zaspíváte. Jo, zaspívám. No. Tak se budeme těšit. Tak jo. Klára Trojanová.